Vážené dámy, vážení pánové, milí hradečáci, dovolte mi, abych vás pozdravil v roce 2021. V roce, který bude snad lepší než ten právě skončený a který bude rokem naděje a nových začátků. Letos je obzvlášť důležité vstupovat do nového roku s optimismem a vírou, že bude lépe. Všichni jsme si v loňském roce prošli řadou těžkých zkoušek a každému z nás nějakým způsobem do života zasáhl COVID-19, ať už osobní zkušeností s touto nemocí, nebo někoho z blízkých, nebo nám více či méně zkomplikovala opatření s epidemií související. Jsem rád, že mohu z tohoto místa poděkovat lékařům, sestrám, lékárníkům a všem zdravotníkům a dobrovolníkům, kteří stáli a stojí v první linii boji s nemocí COVID-19. I přes překážky, které minulý rok přinesl, se nám podařilo udělat pro Jindřichův Hradec mnoho prospěšných věcí. Dokončila se druhá etapa rekonstrukce Václavské ulice, také kanalizace a stavba čističky odpadních vod v Děbolíně. Místní dobrovolní hasiči mají novou zbrojnici a potřebné zázemí. Vybrali jsme městského architekta, zmodernizovali chod úřadu, pohnuli jsme s projektem revitalizace Tyršova areálu nebo s plánem vysázet přes 200 nových stromů v mrtových sadech. Začali jsme také prodávat městské pozemky pro bytovou výstavbu a předpokládáme i pokračování v příštím roce, kdy zahájíme činnosti pro vybudování zázemí pro rodinné domky ve Zbuzanech, Radonce a také na Otíně. Posunuli jsme se také v oblasti komunikace s veřejností. Novým informačním kanálem pro občany je od loňska mobilní rozhlas nebo Instagram města, které doplnili již občanům známý web nebo Facebook města. Na poli kultury byl loňský rok zásadně ovlivněn protiepidemickými opatřeními. Z tradičních kulturních akcí tak zbylo jenom torzo a tak ani plánované oslavy 800 let od první písemné zmínky o našem městě nemohly proběhnout tak, jak bychom si představovali. Během léta se v Jindřichově odehrálo několik koncertů, několik letních koncertů a na konci srpna nechyběla tradiční opera na zámku. V září jsme ještě zvládli oblíbený cyklistický výšlap přes kopec, na Hradec a na Jindřichohradecký pedál. Pak už veškerá kultura musela jít k ledu. Protože v této době se dá jen těžko plánovat, vytvořili jsme zatím předběžný kalendář kulturních akcí a pracujeme na jeho přípravě. Pokud epidemiologická situace dovolí, máme první kulturní akci naplánovanou již na začátek dubna, a to Čarodějnice v parku pod gymnáziem. Chystáme tradiční akci Dny města, činohru na zámku a letos také nově dokonce hned dvě opery na zámku v jednom víkendu, a to operu Jakobín a tradiční českou operu Prodanou nevěstu. V plánu jsou také svatováclavské slavnosti a tradiční adventní akce. Co se týká investic, tak letos půjde nejvíc investic a peněz do místních komunikací a na intenzifikaci čističky odpadních vod. Bude ukončena rekonstrukce ulice Kemlínu v Radonce a začne třetí etapa opravy Václavské ulice, a to od křižovatky s ulicí u nemocnice, tedy v místě, kdy jsme letos skončili, tak až ke křižovatce s ulicí Československých legií, a to včetně vodovodu, kanalizace a veřejného osvětlení. Opravovat se také bude Kostelní ulice, také tímto zásadním způsobem, a investice budou mířit samozřejmě i do místních částí, třeba na stavbu chodníků v Dolní Radouni, také chodníků v Otíně a také na projektování a stavbu dalších cyklostezek.
Začneme také s projektem na zásadní modernizaci čističky odpadních vod. Vážení spoluobčané, těším se, že letos budeme se moci potkávat častěji osobně a přeji vám všem pevné zdraví a ať je rok s jedničkou na konci rokem šťastným a úspěšným.